Už jde na nás. Už jde na nás, bombarde Američani, hele. Počkej, ty tomu směješ, co by to náhodou tak spadlo? Teď máte s tou hlavou. Wow, a bum, už jsem Labin. Letí, hustý, ty vole. To je hustý, to je hustý. Kolik lidí, to je nějaká sešlost, nějaká demonstrace nebo co? Kurva.